sobotu 15. února vystoupila v Tachovském sále u Bělčáka legenda rockové hudby, a to kytarista Michal Pavlíček. Hudebník je známý hlavně z jazzrockové formace Pražský výběr, ale také ze skupiny BSP nebo Stromboli. Zajímalo nás, s jakými muzikanty přijel do Tachova. No, je to vlastně, já tomu říkám trio, ale kluci s nima hrají už opravdu hodně dlouho. Michal Kolouk, Daněk Buben, Martin Ivan Basa a Michal Nejte klávesy. A zároveň mám takovou úžasnou zpěvačku, Mili Honcovou. Zajímal nás samozřejmě také repertoár. Jaké skladby si Michal Pavlíček připravil pro tachovské publikum? No, takový ty různý mý kytarový úlety a vypalovačky a potom zpívaný věci z desky Pošli to tam. Tachov není pro hudebníka neznámým městem, právě naopak. Já jsem tady byl měsíc a půl na vojně, takže se Tachov znám samozřejmě. Když jsem studoval jako na FAMU, tak jsem tady byl na tom závěrečném vojenském cvičení. Samozřejmě jsme se nemohli nezeptat na kapelu Pražský výběr. Vystoupí letos tato legendární formace někde? Je tam nějakých 10 koncertů, ale není to nic jako velkýho. A teďka je takový, jako ten rok bude takovým trošku útlumu Pražského výběru. Je tam turné Stromboli, no a jinak pořád se jako hraje, hlavně tady s triem. A co dalšího Michala Pavlíčka v roce 2020 čeká? Já plánuju novou desku Stromboli a jinak se těším, až pojedu s Mrňou sem k moři zase. Koncerty se v sále u Bělčáka konají každý měsíc. Už v pátek 6. března tady vystoupí populární formace Brutus. Pak měsíc potom je Odysea, to je všechno klasika. A potom v květnu Majka a podobně.